Čau lidi, já jsem Tom a vítám vás u nového videa. Dneska je to video z PUBG Mobile. A dneska to je video o tom, že jsem si koupil Royal Pass. Jo, sice stál 250 Kč, ale koupil jsem si ho. Tady můžete vidět, že už mě zbývá jediná mise a to je zabíjet nepřítele z 20 metrů v klasickém módu. Jinak už jsem se dostal na 15, ne, na 14. A zatím tady nebyly moc velký ceny, jenom hodně se mi líbila tady ta karka a tu už mám. A potom mám tady ten oblek, to je super. Jo a je skvělý, že jsem tady na desítce dostal tady ten skvělý emote. Nebo ne emote, ale prostě když vyhraju, tak budu dělat tady to, já si vezmu to, co jsem dostal. Ježiš, už mě tady někdo pozývá. To, co jsem tady dostal takhle, si vezmu a pustím se na tu poslední misi v Miramaru. Protože Miramar je největší a dám si solíčka a můžem jít na to. Já poletím asi sem a potom bych to tam mohl nějak posnipit jako z větší dálky, kdyby tam byl třeba nějaký bot nebo tak. Tak, už jsem dopadl. Au, trošku jsem si ubral, ale nevadí. A chtěl jsem vám říct, kdybyste se mnou chtěli lidi zahrát. Tak dole pod videem v popisu videa máte odkaz na Discord a když tam napíšete, že si chcete zahrát, tak se můžeme domluvit a klidně můžete být v dalším videu. Já tady mám úplně masku, která chrání před koronavirem, takže určitě si taky kupte tady tu masku, jestli nechcete dostat koronavirus. Protože já jsem si ji koupil. A už tady je nějaký boťák. No, ale bude ho těžký posnipit, protože já bych ho musel dovést do nějakého místa, abych na ně viděl, ale tady ani nikdo nevidím, takže já ho jdu zabít. Tady je tady. Tak. Máme z něj aspoň tlumič na sniperky, to je taky docela v pohodě. Jo, a kdybyste měl nápad na nějakou hru, kterou bych si mohl zahrát, tak určitě mě to napište do komentářů, protože teďka hledám nějakou hru, z které bych mohl dělat série. Takže jestli byste měli o nějakou takovou hru zájem, tak určitě mi to napište do komentářů. A tady bych mohl získat ten kill. Není nikdo na té střeše? Bohužel není. Teď jsem nekoukal, odkud šla střelba. A to je ten Hamalav, jak teďka někoho zabil tu úzinu. Tam byl oheň, a vidím tam, no. Nice, a máme to. Bylo to. Cože? To bylo tak blízko. To si já zase randu, že to bylo tak blízko. Já, tak to je škoda. Ty se nekoukal, jestli to byl ten Hamalav ani. Ale nejspíš jo. OK, tady se prohnalo auto. Jo. Asi ten Hamalav to byl, ale zabil mě další týpek. To jsem nečekal, že jich tady bude tolik, ale dobře. Tak asi můžeme jít do Montenueva a potom bychom se tady nějak kolem toho pekára, že jo, koukli. Tam většinou padá dost lidí, takže bychom ho mohli poslepit. Něco jede. Ajaj. Na zbraně ten typek. Já jsem ho nahitoval pistolko. OK. To jak tě zvědám? Nevím. Máš healy? Ne. Počkej, tady máš first aid. Nech nás neubehne, hej. Jo. Je tam stále? Já nevím, já ho nevidím právě, on tam bude za tou stěnou, počkej. Ty krása, jsem selek.
konečně, fuj. Už mě došly náboje. Ale vemku by se hodilo. Yes. Jo. Vezmi si giličko, když tak. Je, díky. Je, ty fléry dvě na 105. Jdem tam nebo ne? Jako asi můžem, no. Ale podle mě už bude vybratý. Jedině, že by to spadlo někdy. To auto. Jo, jo. Okay. Tam byl. Vypadá, že tady je vyhozený skar. Jo. Tak tam byl třeba auk nebo kulmat. Jo. Jak to střílá? Glaž, že můžeš ho trafit. Přesně, kde jsem označil. Vidíš? Jo. Pěkně. Počkej, ale... Jak to asi nebylo 200. Jo, to bylo 120, sakra. Další u toho. Zahori tam ten. Počkej, já jdu trochu dál. Jdu radši sem, protože... Já chci, aby to bylo 200. Musí do zóny. Pozor, jsou tamhle za tím horizontem. Hodím tam flash. Až za kopce. No jakože jeden byl i tam vzadu ještě. Tak jo lidi, tohle už bude pro tohle video všechno. Jestli se vám líbilo, dejte like, popřípadně odběr. A zase u dalšího videa. Tak čau.